No co je? No co je to? Co to je? Soudu náčelníku. Tenhle ten se nám spěčuje dejknout. Jste si vědom svého přestupku? Já jsem nepil. Na to se vás nikdo neptá. Ale pil. Dám přeci, nebude ti roč vykládat. Jo. Prosím, abyste nerušili úřední výkon. Počkejte venku. Jste si vědom svého přestupku proti pracovní kázni? Já jsem nechtěl přijít pozdě, no. Ale jste povinen podrobit se výkonu šetření, zda nejste pod vlivem alkoholu. Nejsem. Jak to, že nejste povinen? Já totiž nejsem pod vlivem toho, alkoholu. Tak proč jste se nepodrobil? Ale teď já bych se podrobil klidně. Proč jste ignoroval disciplinární řád? Teď říkám, já jsem nechtěl přijít pozdě, no. Uděluji vám disciplinární růdku.